Dobrý večer. Do Česka, aspoň na hory, se vrátilo zimní počasí. Chladno je ale i v nížinách a můžeme počítat s tím, že během noci se dokonce i v nížinách mohou objevit sněhové vločky. Většinou to ale bude v podobě smíšených srážek deště se sněhem. Vidíte, že oblačnosti je aktuálně nad Českem opravdu hodně a zůstává i v podvečerních hodinách. My se můžeme samozřejmě podívat i na snímky z meteorologických stanic. Z Milešovky vidíte srážky, které padají z oblačnosti. Jsou docela dobře vidět i za mými zády. No a ještě se můžeme podívat, jaká je idyla na horách. Tohle je zhruba nadmořská výška 800 metrů nad mořem, takže počítejte s tím, že prakticky až do konce týdne nebo přinejmenším do sobotního rána se sníh na horách bude určitě držet. Počítáme s tím, že ve víkendových dnech se začne pomaloučku oteplovat a odpoledne bude sníh rychleji tát. Pro dnešní den tu ale máme odpolední teploty, jak vidíte, mezi 3 a 6, maximálně 8 stupni Celsia, a i to jenom na východě republiky. Tlak mezi 1012 a 1016 hektopaskaly v Čechách, na Moravě dokonce na severovýchodě ještě nižší hodnoty. No a teď se pojďme podívat, jak to bylo dnes s počasím. V průběhu středy se objevovalo hodně oblačnosti se srážkami a prakticky na celém území České republiky. Ty srážky ale v odpoledních hodinách byly velmi silné, jak vidíte, v oblasti středních, jihozápadních Čech a také na střední a severní Moravě. No a my se můžeme podívat samozřejmě i na družicové záběry, které naznačí pohyb té oblačnosti v průběhu celého dne nad celým kontinentem. Od západu se dostávají oblaky i nad Britské ostrovy a tak je vidět, že to střídání frontálních systémů i nadále ve střední Evropě bude docela rychlé. Počítejme tedy s tím, že nás čeká ještě hodně oblačnosti. Ze severu se pak bude dostávat do střední Evropy nejenom chladný vzduch, ale také vzduch vlhký, takže přehánky budou velice časté i v následujících dnech. Oblast vyššího tlaku vzduchu by měla začít působit na střední Evropu především ve víkendových dnech, takže ještě počítejme s tím, že mezi tlakovou níží na východě a výší na západě se budeme ocitat v četných srážkách. Ty by měly být intenzivnější ještě v nočních hodinách, kdy může na horách nasněžit dalších 10 cm nového sněhu. Zítra přejdou srážky většinou v přehánky a vidíte, že ty už se nebudou vyskytovat plošně na celém území. No a tady už je dobře vidět, že zítra můžeme tedy čekat ještě stále hodně oblačnosti, i když v průběhu dne už bude trochu proměnlivější než dnes. 8 stupňů Celsia. Česká republika a střední Evropa vůbec patří k nejchladnějším oblastem kontinentu. No a pro noc tady máme ranní minima 3 až minus 1 stupeň Celsia. Na obloze bude převládat oblačno až zataženo, k tomu se na většině území bude vyskytovat déšť nebo déšť se sněhem, na horách se bude jednat o srážky sněhové, a to už nad 500 metrů nad mořem. Bude foukat mírný severozápadní vítr 3 až 7 metrů za sekundu a nárazy mohou dosahovat hodnot kolem 15. O teplotách jsme mluvili, snad zbývá zítřejší den. Ten by nám měl přinést většinou oblačno až zataženo a jak vidíte, přehánky se budou vyskytovat v podobě smíšené nebo sněhové zpočátku nad 600 metrů, později nad 900. Znamená to, že se budou stěhovat do těch nejvyšších nadmořských výšek. 6 až 10 stupňů Celsia jsou očekávané zítřejší maximální teploty. Vítr bude foukat ze severozápadu nebo severu a bude opět mírný 3 až 7 metrů za sekundu. Srážkové úhrny jsme probírali, tedy biometeorologická předpověď. Jednička, zátěž docela mírná. Tlak vzduchu bude v noci ještě setrvávat na hodnotách, které má. Zítra ale začne postupně stoupat. Východ slunce zítra 6:10, západ 19:52. No a počasí v pátek. To by už mělo být trochu proměnlivější, převládající oblačno, ale může být přechodně i polojasná nebo na chvíli zatažená obloha. Místy se budou vyskytovat přehánky, které nad 1000 metrů nad mořem budou ještě sněhové. Maxima už budou ale stoupat 8 až 12 stupňů Celsia. V sobotu čekáme nejvyšší teploty mezi 10 a 14, ale všimněte si, že ranní mrazík může být i ve 2 metrech, dokonce až do minus 2 stupňů. Postupně bude ubývat oblačnosti, oblačno nebo polojasno, spíš ještě ojediněle přehánky. Nad 1200 metrů by byly sněhové. Počítáme s tím, že v neděli se ještě ojedinělá přehánka objevit může a stejně tak i v pondělí. V úterý už čekáme další ubývání oblačnosti a příští týden by měl být ve znamení slunečného počasí a postupného oteplování. Jestli čekáte to, co je za hranicí naší tabulky, to znamená Velikonoce, pak mohu prozradit, že dnes to vypadá, že i tam bude slunečno, ale trochu se ochladí. Budeme si to ale v příštích dnech upřesňovat. Dobrý večer.